Potřeboval takovou představení někde přespat, tak klidně prostě počítej. Člověče, nevím, mám docela strach. Ale kdybys potřeboval pak po představení někde přespat, tak si klidně můžeš počítat. Co myslíš? Však můžeme jednou zvracet i v Brně. Já mám strach. Boj se nic. Je nějak divně. Vidíš, bude to zábavička. Tohle je divná hospoda, tohle. Do prdele. Taky tě bolí žaludek? Ne, já jsem si teďka vzpomněl, že po tom představení musím mít ke třídi na nějakou oslavu nebo co. Takže u tebe nemůžu přespat. No jo, si budeš muset vymyslet nějakou dobrou historku. A nebát se a pohrdat. Takže si mám připravit nějakou historku. A připrav si nějakou historku, třeba řekni, že jsi moje jednovaječný adoptovaný dvojče. Ostatně smrdět budem podobně. A že náš táta byl v Černobylu s dvěma fajn holkama. A že došlo ke spojení při jaderném štěpení. Jo, to je super. Máme ještě třetího bráchu. Který teďka dělá v Japonsku. Zahradníka. Je trochu rohatý, ale máme ho rádi. Úplně se na tu práci třepal. Potom utekl a je šťastný a září jako Fukushima.
Zkažená okurka. Včera jsem se jí přejedl a dnes mě bolí břicho. Něco je špatně. Jako by okurka trávila mne a ne já okurku. Trávicí šťávy světa vyzařují zlo. Musíme s tím něco udělat. Zlo dávno vyhrálo. Toto bývalo naše město. Pamatuješ? Tady si hrávali naše děti. Naše ženy zde obnažovaly své mléčné prsy. Naše úroda zrála pod zlatistvým sluncem. A teď? Teď tráva umírá bolestí. Život je jako okurka. Okurka. Kdyby si pak potřeboval po tom představení přespat, tak se klidně ozvi. Člověče, nevím, mám docela strach. No ale kdyby si pak po tom představení potřeboval přespat, tak se mě klidně ozvi. Co myslíš? Však můžeme jednou zvracet i v Brně. Škoda, že máš tak daleko. Jsme mohli něco se cvičit a zajet spolu na festival, co pořádá kamarádka. A však to se cvičíme po Facebooku, pak se potkáme ve vlaku, ujasníme si pohyby a hotovo. Přihlas nám, kdy to je? 4. a 6. srpna. Kdyby to mělo do 40 minut, nastačili 2 židle. Však jasně, přece nebudeme při tom stát. Máš nějaký nápad? Nebo se potkáme ve Vertigu a napíšem to tam? Bude se to jmenovat Okurka. A lidi dostanou nakladač. My to napíšem. Právě to píšem. A až tam bude, tak 2 minuty po začátku představení zavoláme mobilem z jeviště a ohlásíme tam bombu. To stojí tak 500, ne? Co, bomba? No, jako ten výjezd policajtů, hasičů a tak podobně. 30 000. A jo. A kde je ten festival? Kardiné. Jo, tak to si budu muset nechat nějaký peníze bokem na lístek. Bude vysoký datum. Můžeme se jmenovat Dekadence. No, tak to je boží.
Nazval bych to 10 dekadence, ať je jasný, zač stojíme. OK? A budem normálně v pláštěnkách, jako ti zaměstnanci té elektrárny. A uděláme i vlnu. Nakrájet? A do papíru. Do igelitky, ať pořádně zaplašíme. Musíme sehnat ukulele. A humen. Jasně, Humen a Hymen. Dva japonští bůžci. Hymen, Hergot. Na Routu se bude podávat Hymenex. A tam dostanou tu nakladačku s Hymenexem? Jejich Hymenexi dostanou pořádnou nakládačku. A sekačku s rohlíkem. Jo! Počkej, Udrlo! Anka se jít člověk! Jo! Smět je jako okurka. Jo! Jak je to? Udrlo! Jo! Zkažená okurka. Jo! Jo! Včera jsem se jí přejedl a mě s ní bolí psycho. Něco je špatně. Jako by okurka trávila mne, ale já okurku. V rámci šťávy světa vyzařují zlo. Musíme s tím něco udělat. Zlo dávno zvítězilo. Toto bývalo naše město. Pamatuješ? Tady si hrávali naše děti. Naše ženy neoblažovaly své mléčné prsy. Úroda zdála pod svým sluncem. A teď? Stráva ubírá bolestí. Svět je jako okurka. Okurka. Kdybys potřeboval po tom představení někde přespat, tak s tím klidně počítej. Člověče, nevím, mám docela strach. No, ale kdybys potřeboval po tom představení jako někde přespat, no tak s tím klidně můžeš počítat. Co myslíš? Že můžeme jednou zvracet i v Brně. Strumen to není jenom tak. No to ne. To teda není, to je pak noc se zrzavou a tam bývá divoká. Samovi, tanec přijde v reálném čase. No právě. Pláštěnky teda musí mít všichni. Jo, napíšem to jako doporučení na pozvánky. A pak tam vůbec nepřijdeme. Doufám, že oni taky nepřijdou. To tam taky musíme napsat, tak zaplatí a táhnou. S náma zajedem pro vás. Takže každý jdu sebou. No to budou prázdniny v odmašťovně zase, ale... Tak napíšem 10 dekadence like. Jasně, nový, koncentrovanější, jedna kapka dokáže odmastit celou vesnici. Vyžalujem specialisty kuchaře. Udají rękę do pyska i przez tchawice wpychają do wnętrza owce. I tam dziwi chwytają serce, zaciskają palce na sercu, wyrywają serce.
jedným šampněčím, tak to byl specialista. Ty a kde teda jako dneska budeme spát? Já mám strach. Magyar vagyok. Természetem komoly. Mint Hegedűn őső hagyjaj. Egy kamraföld fölröpöd a mosoly. De nevetősöm ritkán hallani. Ha az őröm legjobban festigében. Magas kedvemben sírva fakadok. De akkor még a vonat idejében. Mert nem akarom, hogy sajnáljátok. Je nějak divně. A kdybys potřeboval takovou představení, jako někde přespat, tak... Tráva umírá bolestí. Život je jako okurka. Thank you.